Neboj, dívej. Už jsme zpátky, nic se neděje, už jsme tady zpátky. Tak. Kde je ten hafík? Kde je ten hafík? Co si dáme? Piškot? Dáme piškot. Máme i pro pejska? A tam je hafík, že? Neboj se. On je fajný. Dáme mu něco? Je. No, dobrý. Monty, tady, pojď. Pojď tady. Tak, tady si sedí. No, co teď? Dáme mu? Jo. Dej mu taky, ne? Škoda. Pejsek má hladík, že? Jaký má hladík? Taky by si dal. Taky by si dal. Ty se podělíš? Jo, kaž tak. No. Dobrý. Ještě mu dáme? Co? Ještě? Víš? Máš v ruce máš. Tluče, umíš tluče bubeníček? Oli, tluče bubeníček, tluče na buben. Tip. Pěkně ho pohled po nosanku. Pěkně pohled. Jak já ho hladím, dívej na mě. Tak. Tak se hladí pejsek, že? Pěkně. No jasné, to je kámoš. To není žádný hypočky, to je kámoš. Co, dobrý pes? Dobrý, že? Co říkáš? Já myslím, že jo? Fajný pejsek. Teď tě zajímá? Laděnku zajímá pejsek. To je, že? Hop. Oli, to se nedělá, kámo. To se nedělá, kámo. No, je to tam. A teď už to nikdo papat nebude, teď je to že? Z pusy vytáhle, že? To vytáhne z pusy a teď to dává na stůl. Co tomu říkáš? Mám ho pohladit? Ano? Tak já ho pohladím. Já ho pohladím. A co kdybychom mu dali, hodíme mu míček? Jo? Jo, hodíme mu míček. Tak jo, tak jdeme na to. Pozor. Tak. Pozor na to. Teď budeme trošku přeorganizujeme to, jo? Monty, dones, je balonek. Ano, dones. Balonek. Ne telefonek. Ne telefonek, balonek. Zbyl, že? Jo, tak aspoň tak. Kde je balon, Monty?
Budeme mu ho házet. Tak. Chci mu hodit? Tak mu ho. Udělej kulu. Umíš? No? Udělej hop. Udělej a hop. No? On ti to předvez? Teď ti to předvedu, jo? O, bles. Tak, dívej. Přines. Wow. Chceš mi to hodit? Tak mu to hoď ty. Tak my to hodíme s princeznou, jo? Hodíme mu to. Tak. Připravit, pozor. Hop. Sedni si pěkně, sedni si pěkně. Jsou tu malé děti, Monty. Pojď. Monty, přines. Kam? Sit. Tak. Máš, ne? Chci mu to hodit? Tak mu to hoď pěkně. Jo. Jo. Dobrý, dívej, on ti to dones. No, super. Podej. Podej, Monty. Tak, sedni si. Podej mi to. Podej mi to. Děkuju. Ještě? Přines. Tady. O. Tak, dáme mu nějakou dobrotu, jo? Myslím, že tu něco máme pro něho. Dáme mu nějakou dobrotku. Tak, jak to vidíš? Dáš mu? Tebe už to nezajímá? Hodíme mu to ještě? Tak, no, vidíš. Dobré, že? Suprovka, to je zábavička. To je zábava. Tak co? Ještě? Ještě? Tak jo. Hodný. Kdo mu chce dát? Chceš mu dát? Dej mu. Papanu. Dej Montíkovi. Dej to Montíkovi. Dej to Montíkovi. Tak, to nechápu. No vidíš, a je klid, že? Jak jsme klidní. Za babičku akorát musíte vymyslet dobrou, že? Tak. Tak jo, už to může vypnout. Už jsme předvedli, že to umíme.